to nikdo nezvoní v noci, tak mě proběhlo hlavou. Taková asi první věta, jenom ať žije. I vyhavarovali hasiči. Ví o tom Jarek a já jí říkám, Jarek je tam. Zazvonili u nás a oznámili mi, že se manžel zabil. U Rakla, já jsem prostě slíbala, že se o ty děti postarám. Aby se nebála tak, takže jsem... S podobnou situací se muselo vypořádat už přes 1000 rodin a jejich počet neustále narůstá. Právě tolik hasičů a policistů přišlo o život při výkonu jejich důležité a nebezpečné práce. Právě tolik rodin přišlo o své otce, o své živitele. Máma říkala, že táta zachránil 2 děti. Nebýt jeho pomoci, tak by to nepřežili. A to by si táta nikdy neodpustil. Jsem na něj hrdej, i když je mi po něm smutno. Nadace policistů a hasičů Vzájemná pomoc v tísni vznikla v roce 2002. Impulzem k jejímu ustavení byla řada tragických událostí. V roce 2001 došlo k tragické události, kdy při akci zahynuli 2 policisté a jeden byl těžce zraněn. Následně na to při tragické události při požáru kasína v Brně došlo k tomu, že zahynuli 2 hasiči hasičského záchranného sboru. Cílem nadace je ulehčit život těm, kteří byli při výkonu služby vážně zraněni, nebo těm, kdo přišli o své blízké, policisty, hasiče, otce a živitele rodin. Dnes se nadace stará o celkem 40 rodin, ve kterých vyrůstá 660 dětí a o 45 těžce tělesně postižených policistů a hasičů.